Velkou vlnu nevole vyvolalo letos na jaře kácení nemocných višní v ulici Palackého. Už tehdy vedení města slibovalo, že v ulici přibude z brusu nová zdravá alej a tento slib se stal skutečností ve čtvrtek 17. listopadu. Jsme se nechali poradit od inženýrky Veroniky Hukové, ona nám nabídla několik typů a v podstatě po dlouhé debatě jsme se dospěli k názoru, že ten hloh tady bude asi nejjednodušší a nejlepší. Nám asi nepřerostou do toho vzdušního vedení, elektrického vedení. Je to zároveň strom, který vydrží i ty podmínky, které toto stanoviště skýtá. To znamená, je tady horko, je tady málo vody, tak by ten hoch měl zvládnout. Na jaře krásně květé, má drobný červený kuličky na podzim, takže v podstatě se bude tvářit jako vyšeň. V ulici přibylo 50 nových stromů, které pomohla vysadit veřejnost, což byla podmínka získané dotace. Tahle výsadba na ulici Palackého je z výrazné části spolufinancována z nadace partnerství s iniciativy Sázíme budoucnost. Obdrželi jsme grant, který z velké části pokryje náklady na výsadbu, grant ve výši 150 tisíc korun. Celkové náklady se vyšplhaly na 220 tisíc korun. O to, aby se stromům v ulici dobře dařilo, se budou starat městské služby.